Takže jmenuji se Honza Šídlo a vyvíjím plošinovku jménem Artformer. Na plný úvazek pracuju jako 3D grafik v SCS Software. Někdy kolem roku 96-97 se k nám domů dostala vyřazená 386 z nějaký kanceláře. Takže jsem začínal na DOSu a na Windows 3.11. Hrál jsem hlavně Princess Persie a vlastně jsem se učil, že s myší, hrál jsem takový ty klasik jako hledání solitér, prostě malý dítě, objevoval jsem ten stroj a zjišťoval, co tam je, a postupně se u nás, jak šly roky, upgradeovaly ty počítače, ale vždycky to pro mě bylo jenom nějaký herní zařízení a jako vždycky ta magie, jak ty hry fungujou a ta technologie mi jako přišly natolik vzdálený, že jsem se to ani nezajímal, jenom jsem si užíval, že si můžu zahrát nějakou hru. A když mi bylo asi 14 nebo 15, tak jsem se začal zajímat o 3D grafiku a zároveň hledat nějaké využití té 3D grafiky, kterou jsem se učil dělat. No a nějak jako logicky vyplynulo, že by to mohly být ty hry. A začal jsem se o to nějak víc zajímat. Já jsem se tak různě dostával ke grafice, pak jsem měl třeba nějaké povinnosti, tak jsem se zase té grafice vzdálil. A pak třeba až ve 20 jsem si uvědomil, že by to bylo něco dobrýho, co bych mohl dělat, protože jinak můžu jenom vykládat konzervy někde v samoobsluze, že? Tak jsem se začal zaměřovat víc na tu grafiku, no a že, hledal jsem různě po nejmenovaných pracovních serverech, že, inzerce, jestli někdo nehledá grafika. Většinou nehledali grafika, ale třeba někoho, kdo by lepil výlohy. No tak mě se práce neštítila, tak jsem šel třeba do reklamky prostě lepit výlohy. Koukal jsem přes rameno tam lidem, kteří třeba řezali grafiku, dělali křivky, nebo v Illustratoru nějaký věci, vždycky jsem se snažil nacpat, jakože no, já si dělám doma něco ve Photoshopu a nějaký 3Dčko, tak kdybyste měli využití, tak párkrát se mi povedlo, že jsem takhle třeba něco dělal, že jedna reklamka dělala třeba navigační systémy a dekorace pro Lego, tak nějaký věci mi jako visely v továrně v Legu, no, ale to byla spíš jako náhoda, že jo, ne že bych byl tak dobrý, že jo. A prostě člověk jako nabíral skill, pak jsem skončil v reklamce, dostal jsem se do tiskárny, dělal jsem DTP grafika. A takže jsem se naučil nějakou takovou tu grafickou řezničinu, a jako dělat spadávku, šnajvky, jako jak vypadá tisková grafika. Já jsem dělal teda velkoformátový tisk, ne zlomy třeba knížek, jo, nebo něco takového. Jo, ale tak jsem přičichnul jako k takový tý víc jako řemeslný grafice a nabíral jsem prostě takovou tu řemeslnou rutinu a časem jsem potkal kluky z Perun Creative, konkrétně teda Romana Fírona Valentu, a začali jsme tak nějak jako plánovat hry, on vždycky přišel s nějakým konceptem, že tohle by bylo jako dobrý, tak se začalo prototypovat. Takhle se udělali během třeba 2-3 let nějaké jako prototypy pro 1-2 hry. Pak, když z toho nikdy nic nebylo, tak Roman přišel s nápadem na Hobo. No a po večerech jsem dělal Hobo, úplně stejně jako teď dělám Artformer, tak Hobo se dělal prostě, že všichni přišli z práce, že jo, hodili tašku do kouta nebo ze školy nebo to, a šli dělat prostě domečky nebo něco. Že. Panáčky tam, nebo asety, nějaký jiný. My jsme se poznali na gotice.cz.net fóru, což bylo, vlastně jako doteď je, fórum, který se zaměřuje na fanoušky série Gothic. No a tam se kolem pana Viléma Otte, což je teda můj vrstevník, programátor ze Znojma, utvořila taková jako skupinka lidí, kteří se zajímali kromě gotiku o vývoj her. A to byl vlastně Vilém, já, Roman a ještě by se možná našli nějaký další lidi, ale těm se teď omlouvám. Každopádně původně jakoby my jsme měli prostě nějakou
naivní představu, že bychom mohli dělat fantasy RPGčko, něco jako Zaklínáč, nebo tak ten v té době ještě snad ani nebyl, ale něco jako Gothic prostě. Jo. Cítili jsme se na to, otevřený svět, hromada questů, hromada nelineárních vedlejších questů, stovky NPCček, prostě jako věděli jsme, že to dáme. Nikdy jsme to nedali, ale prostě z téhletý kreativní energie postupně vykrystalizoval Hobo. Protože to trvalo relativně dlouho, tak já jsem potřeboval nějakou to změnu a trošičku se zase jako někam posunout. Našel jsem inzerát, že SCS hledá grafika, a tak jsem se nějak jako dostal do SCS. No a mezi tím jsem chtěl nějaký svoje kreativní ambice tak jako vybušit, vyžít, a zároveň jsem z té zkušenosti, co jsme měli z Hoba, věděl, že jako velká 3D hra vyžaduje jako rozpočet a lidský síly, nebo lidský síly, který většinou potřebují větší rozpočet. A tak jsem se rozhodnul, že bych udělal něco jednoduššího, bylo by to 2D, dal bych to dohromady jenom s jedním programátorem, takže jsem se rozhodnul pro plošinovku, protože jsem měl jako dítě rád Princes Perzie, kterýho jsem hrál tý 386, tak jsem se rozhodnul, že to bude koncepčně něco trošku podobného, a našel jsem kámoše Adama Hrubého, který programuje, a začali jsme to dávat dohromady. Já v SCS v rámci nějaké hierarchie, která tam je, tak patřím pod 3D grafiky, konkrétně pod oddělení vegetace, že mám vlastně na starost tvorbu terénů, stromů, tráv, keřů, a teď teda převážně tvořím do ETS, ale je nás tam víc, občas si vypomáháme i mezi projekty, ale asi jako nejvíc mojí práci uvidíte v ETS. A tak nějak to je asi všechno, co o tom můžu říct. No. Je to super firma, jako SCS má úžasnou komunitu, má věrnou komunitu, jde to ruku v ruce s tím, že vedení, který tu hru designuje, tu komunitu poslouchá a má dlouhodobý plán, kam chce tu hru posunout. Ty fanoušci to evidentně oceňujou. Ta hra je jako velice zajímavý, to je velice zajímavá kombinace mezi simulátorem a arkádovým hraním. Prostě má to spoustu prvků, skoro až hardcore simulace, kdy máš pocit, že ten kamion je opravdu kamion, ale zároveň ta hratelnost jako je zábavná, je arkádová, máš tam co dělat, ty světy jsou naplněný. Jo, prostě já jsem rád, že dělám v SCSku, je to hodně podnětná práce, kde se má člověk od kolegů co naučit, a jako pro ty lidi, co to hrajou, je celkem radost to dělat. Kluci, co dělají ten Nebukap Nezar, tak to jsou taky od vás, ne? Jakože je tam jako takhle víc lidí, jasně, co mají svůj vlastní projekt. To je Polarský a Luděk Hroch. No jasně, ale hele, zase nebudem si lhát, to jsou kluci, kteří dělali v SCSku jako dlouhý roky, možná třeba jako přes 10 let, třeba nebo to. A to je jako úplně přirozená touha, že chceš trošku změnu, protože po tom, co dlouho děláš domečky, dlouho děláš kamiony, nebo jako přirozeně tu kreativitu chceš vybít někde jinde. Že? Zrovna kluky, co dělají na Buchadnezzar, znám spíš jako od vidění, že jsme se pozdravili, vypili jsme si v kuchyňce kafe a pak jsme každý šli do svého oddělení. Ale myslím si, že u nich je to vyloženě tenhle případ, že našli něco, v čem cítili, že dokážou vybít svoji kreativitu, cítili tam ten komerční potenciál a řekli si, že to půjdou zkusit. No. Ty jsi teda něco jako taky cítil? Já jsem to cítil už v Hobu, kde jsem, není těžký to zase tak přiznat, relativně jako občas s nevolí nes některý designový rozhodnutí, který se dělali, což jako přirozený, prostě já jsem nebyl hlavní designér, měl jsem třeba nějakou představu, jak by to mohlo fungovat, ale zase jako Roman měl nějakou svoji komplexní představu a jako větší znalost těch mechanik, které tam byly, a ved to jiným směrem, že? A moje primární úloha byla dělat environment,
to jsem, myslím, jako dělal dobře, ale zároveň jsem jako toužil do toho vývoje pronikat víc a v tom malém týmu jako pro tohle nebyl úplně prostor tou dobou. Jo. Takže jako bylo celkem přirozený, že jsme se rozešli. No. No. No a ta moje plošinovka, jako to je více na ně plošinovka o umění, že jo, a to je jako, má to taky komerční ambice, lidem se to líbí, píšou u nás, z toho máme velkou radost, ale jako zároveň to pořád beru jako něco, co dělám hlavně pro radost, protože vím, že to trvá dlouho a bude to ještě nějakou dobu trvat a kdybych na to příliš tlačil, tak k práci a rodině, kterou mám, bych se asi zbláznil, jo, jako je třeba to nějak rozumně rozvrstvit. Jo. Teoreticky by se to dalo vydat i jako 4 samostatné plošinovky. To ovládání je podobné, ale ta grafika je úplně jiná, že jo? Takže jasně, dělat... nejenom grafika, vlastně i proporčnost těch grafik se liší, takže se to musí přeanimovat většinou. Jako nedá se použít pravěká animace do Řecka. To je něco, s čím se od začátku počítalo a má to být něco, co nás právě odliší. Že v jedné hře dostaneš tak velkou nálož vizuálně odlišného stylu, na kterým bude vidět, že jsme si s tím dali fakt velkou práci a že to vlastně jsou takový 4 menší hry, který ten hráč dostane. Protože ta naše hra je trošku výjimečná tím, že využívá tu historickou inspiraci, ale zase není úplně výjimečná. Že? Třeba Apoteon pracoval s tou grafickou stránkou hodně podobně, ale vzal si jenom to Řecko, taky ty černofigurální postavy a vystačil si jenom s tím. No a my, když jsme to vymýšleli, tak nás napadlo několik směrů. Jeden z těch směrů bylo, že vezmeme v podstatě celý dějiny umění, klasický zhruba od toho pravěku, kde začíná Artformer, až někam třeba do impresionistů, nebo zhruba tam, kde je ta pomyslná matná čára, kde začíná to moderní umění. Zhruba. No, jenomže pořád jsme byli 2 a to by znamenalo osekat ten herní level třeba jenom na jednu obrazovku, protože bychom stejně procházeli třeba minimálně 16 nebo 20 styly a obdobími, než bychom se propracovali nakonec a bylo by hodně těžký dávat tomu nějakou logickou ucelenou formu. Byly by to obrazy, prostě procházel bys obrazy, určitě by to bylo pěkný, ale nebylo to to, co jsem toužil dělat. Já jsem toužil dělat něco, co má víc jako příběh a děj. A chtěl jsem nabídnout takový jako trošku filmový zážitek tomu diváku, nebo zážitek jak z animovaného filmu. A takže koncepčně nám vyšly ty kapitoly, když jsem nahodil nějaký děj a zhruba si to představil, a hratelnost je tak na 2 hodiny 1. No a to je jako na jednu plnohodnotnou hru málo, takže jsme přemýšleli dál, řekli si, že ta antika je taková celkem jako líbivá, oblíbená, známá, pro lidi přístupná a zároveň 8-hodinová hra, složená ze 4 kapitol po 2 hodinách, už je celkem jako dostatečná porce zábavy na to, aby jsme oslovili ty lidi a říkali jim, tady je plnohodnotná plošinovka, kterou chceme, abyste si zahráli. Jak jste teda z těch všech období, když jsi teda říkal, že úplně původně jste jich měli třeba plácnu 20, tak jak jste vybrali zrovna tyhle 4? Přiznám si, že to je taková kombinace osobní preference nebo oblíbenosti těch stylů a období a částečně možná i trošku takový kalkul, že to jsou věci, které lidi notoricky znají. A vlastně na první dobrou sepne, že jako nějakou jeskyní malbu už viděl každej, nebo papyrus, nebo ty mozaiky. Je to fakt tak notoricky známý, že jsme si řekli, jo, tohle by mohli lidi přijmout jako něco povědomího a příjemného. V podstatě teda každá ta kapitola má svůj vlastní příběh. Mm-hmm. Ten první je o chlapci, který se měl stát lovcem v kmenu, že jo, tím mužem, jakože nějak, o nějaké jako takové dospívající lovec dospívání, v kmeni. No. Hnedka druhý je takový trošku zase mysteriózní. Jasně. Já se snažím při psaní těch příběhů, aby korespondovali s tou obrazovou informací. Zrovna ta egyptská kultura je teda
aspoň z mýho pohledu teda hodně mystická, hodně se to točí, aspoň to, co jsme my vybrali kolem kultu smrti. Ta mysterióznost toho děje tak nějak jako přirozeně vyplynula z té předlohy. Zatímco, když jsem zkoumal pravěk, tak jsem měl sice spoustu materiálů maleb, který měli taky velkou mystiku a nějakou nadpřirozenost, ale pořád se tam cpal takový ten racionální prvek, že ty lidi hodně malovali to, co viděli, zobrazovali převážně ty zvířata, co lovili, a tak se ten děj formoval zase z toho. Ale já si myslím, že to jako dobře, že právě i tahle ta tématická proměnlivost, jednak že to pomáhá imerzi, to je oblíbený slovo, pomáhá to tomu, aby ten hráč proniknul do děje, a je to podle mě osvěžující. Ale to posoudí hráči. Už teď jste se dostali na různé žebříčky jako top indie her. A... pro nás je to důkaz, že to téma dokáže oslovit mezinárodně dost velké publikum lidí a že jako má smysl ten Early Access tlačit dál do té finální verze, protože ten Early Access pro nás nejenom, že nám dával feedback, protože to je v podstatě nějaký prototyp, takže nám hráči říkali, co jim sedí, co jim nesedí, a my jsme to mohli ještě upravit. A zároveň nám to dalo prostě tu mediální odezvu, jestli ten projekt je životoschopný, a jako zatím se ukazuje, že to lidi zajímá. No a co teda ještě tam chcete dodělávat jako do té verze, co je teďka venku? Z herních mechanismů už jako v podstatě nic. To jsme měli v Early Accessu, ovšem teda v nějaký nepolišovaný, neodladěný verzi. Takže do toho vydání samozřejmě jako velký úkol to všechno odladit, aby třeba prostě hráč měl příjemný pocit z odezvy, když mačká tlačítka. Pořád máme velký rest dodělat ovládání na kontroleru, protože prostě spousta hráčů je zvyklá hrát plošinovky na kontroleru a my jim to chceme dopřát. Zbytečně bychom jim tu hru dělali jako hůř přístupnou, a to my nechceme. My chceme, aby byla přístupná pro co nejvíc lidí. A čeká nás dodělat teďkon poslední kapitoly, protože první, druhou a třetí už máme vlastně, pokud jde o vizuální stránku, asety a většinu animací hotovou. Adam naskriptoval už i většinu děje, takže v podstatě 75-80% hry je teď hratelná. Chybí zhruba ta poslední část, něco méně než čtvrtina, a na tom teda pracuju teď. No a potom to budeme celý procházet od začátku a ladit a hledat, jestli ta dynamika je taková, jakou si představujeme, jestli tam nejsou nějaký hluchý místa, který by chtěli zkrátit, vyplnit, a pak si to dáme asi ještě jednou a pak by to mělo jít k lidem, kterým teda musím na kameru poděkovat. Děkujeme všem testrům, kteří testovali a feedbackovali Early Access, protože bez vás bychom to nedali. Nedali. A takže potom ten finální produkt půjde ještě testrům, a pokud oni dají nějaký feedback, že budou bugy, nebo to, tak si dáme ještě jedno kolečko a doufejme, že na jaře příštího roku jako dozraje čas a vydáme to s velkou slávou. A když si teďka říkal, že tam chcete implementovat i ty ovladačové, nebo to ovládání pro ovladač, tak máte třeba potom v hlavě, že byste to chtěli dostat i někam dál než na PCčko? Jasně, my pokukujeme po Switchi, ale jako upřímná odpověď je, že záleží na úspěchu té PC verze. Protože ten export, nebo export, ta konverze na v podstatě jako jakoukoliv konzoli má nějaká svoje specifika, vyžaduje to relativně dost času, ani ne tak mého času, jako programátorova času,
A teď by nám to tříštilo pozornost. Pro nás je nejlepší dodělat tu PC verzi, na který to, kde to tvoříme, protože PC je vlastně to, kde to vytváříme a hned to můžeme testovat. A po vydání na tom PCčku, když se nám zadaří, tak jako asi rozbijeme prasátko, koupíme devkit a nabídneme to určitě jako první na Switch a pak budeme přemýšlet, kam dál. Já si myslím, jako hrdý majitel Switche, že na tu konzoli se to fakt hodí. Ale jako pokud se nám podaří dostat to na Xbox a PlayStation, tak budeme moc rádi. No. Ale to je pro nás teď sci-fi, fakt velký sci-fi. Spíš jako ani ne třeba kvůli penězům, ale prostě kvůli těm časovým možnostem, že ty naše normální životy jdou a tohle to si vezme klidně třeba taky někdy jako někdy 4, někdy 6, někdy 8 hodin prostě po večerech a pořád je těch úkolů dost, tohle je prostě další v řadě. Vy jste tam měli ještě i tu vlastně tu minihru, co jste vydali těsně předtím, než jste šli do Early Accessu. Jo, tu možná máme implementovanou v tom hlavním gameplay, takže ty, když přijdeš v té čtvrté kapitole římský do taverny, tak tam můžeš najít chlápka, co u stolu hraje tuhle tu minihru. A taky si tím přivydělat teda nějaký peníze nebo je prohrát. No. A to není to jediná minihra. Máme tam nějaký víceméně klasický puzzle, kde máš jako rozbitou nějakou grafiku nebo rozbitou tu historickou předlohu, kterou si složíš zpátky dohromady. A tím se ti odemkne nějaký další příběhový obsah v té hře. Pak tam máme minihry, jako ty závody. To máme ve dvou formách. V některých kapitolách je to jako jízda lodí, že buď v Egyptě vedeš po Nilu lodičku, nebo v Řecku se plavíš po moři, anebo v Římě máme, jako herní mechanika je velice podobná, je to jinak naskinovaný a trošku jinak načasovaný, že jedeš na koňském střežení, anebo na koni. No, takže věřím, že by to mohlo působit jako rozmanitě a že by to mohlo bavit ty lidi. No. To jsou vlastně základní typy miniher, které tam máme. Ale v pravěku jsou ještě skořápky. A to taková hodně jednoduchá minihra. Třeba ne v každém platformeru to bývá, že vy tam máte hodně těch vedlejších questů. No. Až třeba hnedka v tom pravěku skoro každou postavičku, kterou potkáš, tak ti řekne, že potřebuje něco. No, že jasně. Tam jako hodně. Já jsem jich tam chtěl mnohem víc. Nakonec je ta hra, tím hlavním příběhem je hlavně lineární, tam není moc odboček, ale je pravda, že se může stát, že narazíš na postavičku, která ti dá vedlejší úkol a nemusíš to plnit, je to jenom třeba za nějaký bonus, za nějakou zbraň, tak toho se tam snažíme dát co nejvíc, aby to zároveň působilo co nejméně repetitivně. Ale jsou tam relativně omezené možnosti, ale já doufám, že třeba v každé kapitole narazíš takhle třeba do 10 nějakých vedlejších úkolů, který nemusíš nutně udělat, ale můžeš. No, ale je to vždycky víc práce, že jo? Je to víc skriptování pro programátora, je to víc psaní, je to víc kontrolování při testování. Takže snažíme se udržet to v rozumné míře. No. Já bych určitě potřeboval poděkovat lidem, kteří tu naši hru hrajou a kteří se o ní zajímají nebo na ní čekají, i když ještě nehrajou, protože jako to je fakt jako důvod, proč ta hra vzniká. Ona by jinak nevznikala, kdyby nebyl ten zájem, protože i když to děláme jako z lásky, tak tu hru chceme udělat co nejlepší a to prostě znamená, pokud možno profesionálně nebo v co nejprofesionálnějším stavu dovedeme ji dokončit. No a my jsme si prošli nejdřív nějakou kampaní na Indiegogo, kde jsme teda nevybrali tu cílovou částku, ale vzbudili jsme ten mediální zájem a ten byl natolik velký, že jsme mohli pokračovat. Teď jsme prošli tím Early Accessem celkem dost úspěšně a byl to další stimul a vlastně jako zelená pro nás, že má smysl se do toho opřít a i když třeba ten příjem z toho není takovej, aby jsme dali výpovědi a dělali to teďkon na full time, tak víme, že máme smysl pro ty lidi tu hru dodělat. Takže jako díky všem. Bude to bomba, budou tam minihry, zažijete tam spoustu věcí, budou tam nějaký boss fighty, zajedete si závod v Cirku Maximu, gladiátorský zápasy tam budou. V těch posledních
kapitolách budeme mít i mikroekonomiku, kdy za ty vydělané peníze z těch zápasů si bude hráč moc namíchat svoji výbavu. Nebude to nějak úžasně moc rozvinutý jako ve velkých RPGčkách. Ale mám velkou radost, že tam ta možnost bude. Bude to jako super. Já věřím, že ty hráči budou mít pořád co objevovat a pořád tam na ně bude vyskakovat něco nového. A doufám, že ty příběhy budou bavit. No. Tak se uvidí. Tak jo, tak já ti moc děkuju, že jsme si mohli potkat, že jsi tady řekl něco o sobě a o Artformeru. Jo, já taky děkuju. A doufám teda, že se vám to podaří dodělat tak, jak máte naplánované a že se to pak bude líbit. Ne? Díky. Díky.